Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Dnes článek s názvem Rodinný rozpočet vám pomůže řídit vaše finance. Jak na rodinný rozpočet? Proč mít rodinný rozpočet? Pokud se ve svém životě chcete posunout finančně z místa, nemusíte čekat na nic speciálního ani na to, až se vám zvedne příjem. Místo toho můžete i hned sestavit svůj vlastní domácí rodinný rozpočet, který je řešením, které vám ono vytoužené zlepšení financí přinese, pokud jej budete dodržovat. Většina lidí nemá žádný rodinný rozpočet. Jak jste na tom vy? Víte, jak si udělat přehled o sumě čistých měsíčních příjmů a výdajů rozpočtu domácnosti? Kryjí vaše současné příjmy stávající výdaje? Co udělat pro vyrovnání rozpočtu? Zůstávají vám nějaké peníze v podobě úspor použitelné pro investování? Ve starých filmech je možné vidět, jak se rodinný rozpočet zvládal v dobách, kdy se mzdy vyplacely na ruku v hotovosti. Rozpočtování tedy spočívalo v rozdělení peněz do několika hrníčků či oválek, které byly popsány podle toho, na jaké výdaje byly do nich vkládané peníze určeny. Předpoklad plánu rodinného rozpočtu. Rozpočet je základním stavebním kamenem finančního plánu. Ten může být docela jednoduchý a krátký. Nemusí to být žádná věda. Stačí, aby měl následující 4 body. Měl by zhodnotit současnou finanční situaci. Měl by stanovit reálné finanční cíle. Měl by posoudit omezující okolnosti. Měl by stanovit způsob, kterým lze daného cíle dosáhnout. Rozpočet je v podstatě shrnutí všech vašich současných příjmů a výdajů. Pro lepší znázornost můžeme příjmy a výdaje domácnosti rozdělit do podkategorií. Nejprve je však důležité popsat a zhodnotit současnou finanční situaci. Provedeme to podobně, jako se firmy posuzují podle rozvahy a výsledovky. Víte, z kolika zdrojů do vaší domácnosti plynou peníze a kam odtékají? Víte, jaké jsou vaše aktiva a pasiva? Dokáže vaše domácnost bez problému splácet své dluhy? Nejsou vaše dluhy příliš vysoké vzhledem k příjmům? Rodinný rozpočet, vaše domácnost s předhledem. Každý, kdo chce mít přehled o rodinných financích a nechce neustále do nekonečna obracet koruny v rukách, by měl mít domácí rodinný rozpočet. Při tvorbě takového rodinného rozpočtu je potřeba zaměřit se na tyto oblasti. Přehled nad výdaji, plán, tedy rozpočet financí, předpoklad naplnění sledovaných cílů a závazků, pochopení nutnosti mít úspory, princip a návyk, který pomáhá předcházet zvládnout dluhy. Jestliže vás téma sestavení rodinného rozpočtu zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.